Tady je Ražnýš, já vás zdravím. A Dneska tak nějak trošku víc zase na pohodu. Sedím tady u svého věšteckého stolu v tureckém sedu a říkal jsem si: Potřebuju to tak teď mít, potřebuju s váma být tak jako úplně mm, a na pohodu, <laughs> abych já se cítil dobře, abyste se vycítili dobře. Takže pokud sedíte sešňorovaně, tak se v klidu uvolněte. Necháme ty energie proudit, ať proudí. No, a máme tady Dreamy, Dreamy. A já jsem si říkal, vlastně, že uh, s váma toho tentokrát zase nemohu moc sdílet, uh, ve smyslu, že jsem si tentokrát o nic nežádal, nežádal jsem si o to, aby mi přišel nějaký sen, který bude signifikantní pro všechny. Uh, prostě běží to období, a tak se mi tady skládá takový uh, obraz toho, co. Co je vlastně důležité v tom, v tom snění? A musím říct, že jsem prožil teď takovou zajímavou zkušenost v tom, jak to vypadá, když si nevěříme. Jak to vypadá, když si nevěříme v nějaké záležitosti, anebo jak to vypadá, když nevěříme tomu, co je nad námi, že to má nějaký svůj smysl. Všechno to, co se děje, a, že mm, nevěříme, třeba to, v to, že nás nějakým způsobem podpoří, jak se to potom v těch snech tedy projeví? Ono se to totiž projeví velmi, velmi záludně, protože a, ta záludnost ani nespočívá v tom, co se v těch snech zobrazí, jako spíš v tom, jakým způsobem přistoupíme k tomu snu. Mm, a, Někdy jsme ve vztahu k tomu snu submisivnější, že vlastně necháme ten sen, aby nás opanoval nějakým způsobem, aby měl navrh. A to je vlastně celý základní problém toho našeho vztahu k těm snům, že buď těm snům nepřidáváme vůbec žádný důraz nebo význam, to je jeden případ, a druhý, že se pak necháme opanovat tím, co ten sen vlastně znamená, nebo co nám přišel říct. Že mu dáme vlastně tolik vlády nad svým vlastním životem, nad tím, co prožíváme. A teď ještě to je vlastně v závislosti na tom, jak jsme ukotvení v tom reálném životě. Všechno se to tedy točí kolem první čakry. Jak se budu stavět ke snu, když nebudu mít tu první čakru v pořádku, když nebudu mít srovnaný vztahy, když nebudu mít srovnaný svoje finance, vůli žít a podobně. A jak se budu projevovat, když tohle všechno bude rozkopnuté. Jak se budu projevovat, když to bude mírně disharmonické. A nějaké řekněme změny nebo v tom, jakým způsobem se stavím ke snu a tam jsou. Já se musím ulevit svým kolenům. <laughs> Myslel jsem, že tak vydržím díl, nevydržím. <laughs> A možná jsem začala trošku ze široka, ale vlastně mi to přijde uh, důležité. Je to, jako, uh, je to asi stejně důležité, jako když toužíme po životním partnerovi a toužíme po něm tak moc, jak moc málo jsme pro ten svůj vlastní život zajištění. A když to zajištění máme, tak najednou opadne ten tlak potom, aby tam někdo v tom životě nutně byl. Je to podobné tedy i s těmi sny. No, a je to někdy jako těžko zahlédnutelné, to, jestli jsme ve vztahu k tomu snu submisivní, že se vlastně necháme opanovat. A já jsem teď prožil tu, tu zkušenost a v tom smyslu, že se mi několik dní po sobě zdály velmi konkrétní sny, které mi předkládaly, co bych měl dělat. <laughs> jako, nebo co bych měl dělat, tak jsem si to vyložil, jakože... Co všechno bych mohl dělat? Co všechno bych eventuálně mohl dělat místo toho, co dělám? A nehledě na to, jaký výsledek to v tom snu mělo, není podstatné, jestli jsem v tom byl úspěšný, neúspěšný, ale vlastně mě to vedlo v těch myšlenkách k tomu, tak neměl bych to teda dělat, nebo neměl bych teda to teď zvážit jako nějakou variantu toho, co je teď pro mě důležité a možná tím uvolním nějaká svoje očekávání, o kterých nevím, že je mám, nebo... A bylo velmi ještě zajímavé, že vlastně to přišlo do takového časového údobí, kdy jsem si dal odpočinek. Tedy bylo pro mě zajímavé zkoumat to z toho úhlu pohledu, že odpočívám a ve snech jsem úkolovaný. A jako kdyby to znamenalo, že neumím odpočívat, že někde částí své bytosti potřebuju pořád pracovat. Pak bylo zajímavé to, že jsem si to pořád vykládal jako úkolování, jako téma ke zvažování, ale ve výsledku, když jsem se pak obrátil zpátky, tak jsem musel dát zapravdu tomu výkladu, který říká, že si vlastně vůbec nevěřím. A teď nejde o to, jestli je to důležité nebo není důležité. Každý máme vlastně v tom svém životě chvíli, kdy si nevěříme, anebo si myslíme, že si věříme, ale nevěříme si dostatečně a máme si věřit víc. A mě úplně vyplynula scéna v hlavě, kdy Atrey... V nekonečném příběhu prochází tou, v tom filmu, myslím teď, prochází tou první branou, kde jsou ty sfingy, které mají ty oči a střelí ty své záblesky na toho, kdo prochází mezi nimi, když se bojí. A všichni vlastně okolo tomu Atrejovi fandí. A říkají mu, věř si přece, věř si. Takže to, jestli si věříme, nebo to, jestli si věřím nebo nevěřím, o to v podstatě nejde, protože to je takový neustálý proces. Ta víra je proměnlivá v závislosti na tom, jaký tlak je na nás vyvíjený, ať už finančně, nebo společensky, nebo v nějakých jiných nastaveních, i když teď mi zrovna nic jiného nenapadá. V každém případě bylo pak velmi zajímavé se podívat znovu zpátky na všechny ty sny o těch pracích, protože a, si najednou člověk uvědomil, kolik energie vyplýtval tím, že nad tím přemýšlel a hledal v tom něco, co v tom vlastně vůbec nebylo. Něco, co v tom vůbec nebylo. Takže to, o co dneska v tom našem společném povídání je, Důležité, nehledejte ve snech to, co v nich není. To, co v nich je, se zobrazí samo. Je to trošku podobné tomu, že vlastně pochopení stačí, že nemusím vyložit to, co se mi zdá, nebo vyložit to, co vidím. Důležité je to pochopení. Pochopení toho, co se vlastně v tom snu zobrazuje. Tady nestrácíme energii na hledání něčeho, co v tom snu není. A to jsou ty typické otázky, proč se mi to zdálo, proč, proč. Pokud nedostám, nedostanu na tu jednu jedinou otázku, proč se mi to zdálo, odpověď, pak je zbytečné tu otázku si klást znovu protože pokud tam odpověď je, vyjeví se úplně sama a já nemusím ztrácet svoji vnitřní energii na to, abych to zjišťoval. Takže hm. si věřte <laughs> a věřte, že všechny informace, které vám sny chtějí předat, vám předají, ať už vědomně nebo nevědomně. Není to důležité, jestli to zpracujeme tady, a nebo tady? Tak jo, tak já myslím, že takhle to asi nechám. <laughs> Doufám, že to bylo zrozumitelné. No a budu se těšit na vás a někdy příště. Mějte se. Ahoj. Je to krásný pocit vědět, že někdo oceňuje mou práci. Jsem hluboce vděčný za podporu, která se mi dostává od mých trvalých patronů. Děkuji vám pěkně. A přeju, aby i někdy vás podpořil ten, kdo bude mít rád vás stejně jako vy mě. Mnohokrát děkuji ještě jednou.